Dobrý den, milí diváci, sledujete magazín z Uherského Brodu. Město získalo dotaci na projekt, který má za cíl zachovat ekosystém v krajině. Jde například o prostředí okolo Chrástky a Králova. 3 miliony 400 tisíc, to je výše dotace, kterou získalo město Uherský Brod. Touto částkou zafinancuje projekt zachování ekosystému v krajině. Půjde například o zadržení vody, protierozní funkce a posílení biologické rozmanitosti. Jedná se o projekt, který má za cíl územně stabilizovat lokality Hořenůšek, lokalitu Chrástka a lokalitu Králov. Tyto prvky, které vlastně se mají po dobu 10 let udržet a realizovat, mají za cíl územně stabilizovat, krajině stabilizovat živočichy v dané lokalitě. Obecně je možné říci, že vlastně tak, jak se podíváme na lokalitu tady kolem Hvězdárny, kolem lokality Chrástka, tak jsou tady široké lány, které jsou obdělávány širokopásovou technikou. Tato technologie vytlačuje původní druhy. Také jsou používány chemické látky, které jsou v přírodě těžce odbouratelné. Proto se rada města rozhodla využít tento dotační program a postarat se o zachování rozmanitosti živočichů v lokalitách okolo Uherského Brodu. Hlavním cílem je taktéž zvýšení estetické hodnoty té jednotlivé lokality. Pro představu na těch daných konkrétních lokalitách budou vysázeny dřeviny, budou zase vysázeny některé rostliny, trávy, byliny a tak dál, které vlastně budou vytvářet zase přirozené prostředí vlastně pro ty jednotlivé živočichy. Realizace se odhaduje na srpen roku 2018. Poté bude po dobu 3 let potřeba starat se o trávníky a vysázené dřeviny. Udržitelnost projektu po následné péči je 10 let. Podobně jako na mnoha dalších místech České republiky, i v Uherském Brodě je lidem k dispozici umělé kluziště. Slavnostně bylo otevřeno 21. prosince. Původně měla plocha fungovat jen do konce ledna. Nakonec je provoz umělého kluziště na Masarykově náměstí prodloužený do období jarních prázdnin. Všichni zájemci mají možnost si zabruslit minimálně do 25. února. Při letošní teplé zimě, která příliš zimních sportů nenabízí, jde o příjemné využití volného času. Koloně neboli slavnostnímu plesu k ukončení kurzů společenských tanců patřil čtvrteční večer v Domě kultury. Více než 100 studentů si přišla užít závěrečnou. Významnou událost zahájila tradiční polonéza. Sál Domu kultury se zaplnil mladými tanečníky, kteří si přišli užít poslední večer v rámci kurzů společenských tanců. Pro slavnostní ples je ve městě zaužívaný název kolona, který se používá už od 50. let minulého století. Studentů byla bezmála 100. Mezi nimi byli nejen místní, ale také z Uherského Hradiště, Zlína nebo Bojkovic. Máme tady i z východního Slovenska, máme tady ze západních Čech, takže opravdu šíře studentů navštěvujících kurzy je široká. Slavnostní večer zahájila tradiční polonéza, kterou dívky otančily v bílých šatech. Jedinečná chvíle to byla i pro studentku Terezu Cahlovou, která navštěvuje místní gymnázium Jana Amose Komenského. Je to takové příjemné zpestření. Já jsem navštěvovala taneční kurz a tohle je vlastně závěrečná tanečního kurzu. Naučila jsem se spoustu tanců společenských, což si myslím, že je důležité. Na taneční kurzy poctivě docházel i Tomáš Durďák, který nevynechal ani 1 hodinu. Díky tomu se naučil všechny tance, které do budoucnosti bez pochyby využije. Tak určitě třeba ty klasické, jako je polka, vals, valčík, ty využijem určitě na nějakých plesech a tak. Řekl bych, že umím všechny tance, takže takový dobrý tanečník. Po polonéze následoval slavnostní akt, kdy dívky předali chlapcům stužky a tím darovali růži. Poté byl prostor pro solo s rodiči. Ten program je po celý večer pro ně připravený, vystřídají se všechny tance, které se naučili. K tanci a poslechu po celý večer hrála skupina Quattro. Díky zájmu studentů budou letos slavnostní plesy 2. Další se uskuteční v pátek 9. února v Domě kultury. Jeho zahájení připadá na 19. hodinu. Z
Zvyky v průběhu kalendářního roku se nesou v rozdílném duchu. Právě toto období patří fašanku. Ten je rozverný, provoněný koblihami, slaninou a pálenkou, která je nutná při obchůzce v mrazivém počasí. Veselý průvod barevných masek, umocněný pásmem písní a tanců místních folklorních souborů, je vždy velkolepým zážitkem. Přesně takový čeká na všechny účastníky v neděli 11. února v Uherském Brodě. Masopustní průvod se vydá v 13.30 od Domu kultury a projde historickou částí města. Poté představitelé města přijmou maškary před radnicí. Pochovávání basy letos proběhne v 16 hodin v atriu muzea. Takový byl magazín z Uherského Brodu. Už teď pro vás ale připravujeme další zprávy z vašeho města. Tak brzy na viděnou.